Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka. Víte, jaká byla nejčastější otázka v tomto roce, kterou jste mi posílali? Za prvé, Karotko, chci si koupit Vseta 10+. Je to dobrá volba? A Karotko, nemáš na ní nějaký slovový kupon? No tož to víte, že mám. Tak pojďme na věc. Začneme tedy odzadu. Nemáš na něj nějaký slevový kupon? Já jsem po té vaší masírce se rozhodl oslovit společnost Vseta.cz, od které vlastně svého Vseta 10 mám. A píšu jim. Ahoj kluci, neuděláme nějaký kupon na Vseta 10+. A oni. Ahoj Karotko. Tak jo. A říkám si, hele kluci, 5% to už tady bylo. Pojďme to malinko okořenit. A oni říkají, tak jo, tak dáme 7. A jak jo? Tak jo. Takže nově si můžete Vseta 10+, jakoukoliv variantu, 20, 25, 28, 20, koupit na vse.cz s kuponem Karotka 7%, díky kterému dostanete slevu, moment, počkej si, 7%. A to se vyplatí, Horste. To je teda na začátek, ta příjemná věc. Důležité je říct, tady ta sleva platí asi jenom týden, já vám to hodím do popisku videa, takže bacha na to, jestli teda máte zájem o tu koupi, tak to využijte, jestli vám třeba, řeknu, to blbě chodí výplata 20., tak si to prostě kupte poslední den, a nevím, objednejte si to na dobírku, nebo si to nějak prostě jako domluvte, že jo, abyste to mohli zaplatit trošičku později, ale ta sleva je takhle limitovaná, bohužel nedá se nic dělat, zas tak jako mocnej nejsem. No, a teď mám si koupit Vseta 10+. Vseta 10+, je typický zástupce kategorie střední třídy koloběžek. Je to už, řekněme, větší koloběžka s váhou kolem 35 kg. No, vzhledem k tomu, že já v poslední době tahám samý hovátka s prudnutí, které jsou těžší než 50 kg, tak mi těch 35 kg přijde docela jako prd u Vseta 10+, ale je samozřejmě nutný myslet na to, že to nějakou tu váhu má. Je to koloběžka, která má dvě desetipalcové pneumatiky, které jsou nazuté na dělitelných rávcích, uprostřed kterých se skrývají motory s nominálním výkonem 1400 W, ve špičce tady máme výkon přes 4000 W. No to je slušný, ne? Papírová maximální rychlost je udávaná až 80 km za hodinu. Já se přiznám, že můj kousek nikdy 80 nejel, ale přes 70 se doškrabe naprosto v pořádku a naprosto blesku rychle. Tak, tady koloběžka má jednu jako dost fajn věc a to je to, že má 60V baterii. A 60V znamená, že to frčí. Samozřejmě není to jako úplně topka, 72V nebo třeba víc 84V. Není to samozřejmě zase ta nižší 53V, je takový ten prostě střední třída, když chcete rychlou, kvalitní a výkonnou koloběžku, ale nechcete mít úplnej, řekněme, tank. Proč mi osobně přijde jako rozumná volba si koupit Vseta 10? Hnedka na začátek takhle na stojáka pro vás mám dva důvody. Za prvé, značka Vset není nic jakoby nového. Vychází to, nebo pochází tyto koloběžky, pochází z továrny, která vyrábí koloběžky Zero, neboli TechLife, neboli ještě jedna značka. Oni to vyrábí pod několika značkami. Magwheel, něco takového, to není vůbec důležitý, že jo. Tím pádem tady máme značku, která opravdu ví. To za prvé. Za druhé je vidět, že Číňani, kteří to vyrábí a vyvíjí, se opravdu snaží. Tím pádem ta koloběžka, i přesto, že máme pořád na trhu jenom Vset 10+, tak prošla pár drobnými změnami, které vedly třeba ke zlepšení konstrukce a podobně. Zkrátka jednoduše máme tady prostě jednoduše kvalitní stroj. To tak nějak dneska ale asi běžný, asi očekáváte, že za nějakých 50 až 70 tisíc dostanete něco kvalitního, ne nějakou herku, že jo, to je bez debat. Co z mého pohledu je velmi fajn a myslím si, že to potěší každého správného Čecha, je, přemýšlím nad správným termínem, ale dalo by se říct, je tunitelnost. Tato koloběžka je jedna z těch, na které si můžete vyměnit prakticky úplně všechno a ta koloběžka vám to vlastně jako dovolí, nestaví vám do cesty nějaké, řekněme, překážky. Samozřejmě začíná to řídítkama, kde máte standardní představec, kam si můžete dát teda širší, pevný, neskládací, užší, skládací jiný, jakýkoliv řídítka. Skvělý. Máte tady spoustu šroubů, pod který si můžete dát takový ty modrý podložky, což já mám samozřejmě rád. Na řídítka samozřejmě si můžete mít ty originální gripy, tam je jenom nutné dávat pozor na tlačítka blinkru, které já jsem teda vyvedl ven. A tunitelnost, pak tady mám takovejhle ten bar na držáček na telefon nebo třeba na světlo. Fajn.
dá se na to koupit spousta 3D doplňků, mám tady vlastně ty řídítka, na které opět třeba brašnu pověsit, když ji chci mít o něco níže, nebo světla přídavná a tak dále. Tady ty 3D doplňky si můžete koupit jak na set.cz. Z 3D tiskárny tady mám ještě ochranu nabíjecích portů, mám tady vlastně vepředu prodloužení blatníku, vzadu prodloužení blatníku, ačkoliv ten originální blatník mám teda sundaný, jsou dostu chvíli, protože to vypadá mnohem víc sexy bez něj. A spoustu dalších 3D doplňků, co si na to můžete pořídit. Ale to hlavní, ta tunitelnost. Bod číslo 1. V set 10 plus je famózně komfortní koloběžka, což víme, a až vám to budu ukazovat při jízdě, ale co když ji nechci mít famózně komfortní, tak možnost číslo 1, utáhnu si to pružení, které je v základu. Nestačí mi to, jsem moc těžký, tak si koupím prostě jiný pružiny, respektive jiný tlumiče. Je to normální rozměr, vzadu je myslím 150, obsahuje 125, teď nechci úplně kecat, ale je to normální rozměr, který se ženete v Bambilionu cykloshopu. Takže já mám třeba vzadu danou olejovou Exu, která nemá nastavování, ale funguje lépe než originální tlumič, že lépe drží na silnici, komfort je plus minus stejný. Naopak vepředu mám vzduchovej dvoukomorovej tlumič, díky čemuž je ta koloběžka až jako absurdně komfortní. Vy byste to nechtěli, tak si koupíte tuší tlumiče, nebo si koupíte ty vzduchový, a nemusí to být Exy, může to být jiný tlumiče, a nafoukáte si je silnic, že jo? Najednou máte z megapohodlný koloběžky sportovnější koloběžku. A to je podle mě prostě boží. Pak samozřejmě dělitelný disk na pro snadnou výměnu pneumatik za pneumatiky typu PMT. A takhle vlastně spoustu věcí na té koloběžce můžete tunit. Teď třeba testuju koloběžku, která je jako čistě čínská od Laotie. A říkám si, dobrý, tak by bylo fajn třeba otočit ty brzdový kotouče, které jsou opačně. Ne smůla, protože ty retardy s prominutím vedou skrz brzdový kotouč kabel motoru, takže byste museli odpojit motor v deku. Tady ne, tady kabel motoru, brzda z druhé strany. Normálně, už jsem se měl šrouby na brzdových kotoučích. Paráda. Chcete měnit brzdy? Měníte brzdy. Viděl jsem v sety 10 s Magura brzdama. Tam je teda nutný říct, že vzadu potom ta hadička úplně nevychází, je taková zahnutá, jo? Ale ta tunitelnost téhle koloběžky je prostě obrovitánská. A kromě toho, že můžete přát praktické věci, jako jsou pneumatiky, odpružení, třeba tlumič řízení, který mám já, protože občas se člověk potřebuje zajízdy podrbat, že jo, tak to přispívá i té stabilitě při jízdě, fajn. Tak samozřejmě nabíječky, já to nabím 5A nabíječkou, ať to prostě fičí. Tak co jsem chtěl říct je to, že tato koloběžka, tím jak je ta značka známá, profláklá a velmi prodávaná, tak se na to dají koupit i doplňky od firm jako jsou Carbon Revo a podobně. Takový ty už jako dražší tuningy a fakticky si tu koloběžku můžete vyšperkovat, můžete si koupit úplně jiný deck, aby vypadala prostě jinak. Mimochodem viděl jsem teď na našem českobudějovickým gengu v vozovkách černýho Vseta 10 a to je tak nádherný stroj, to je tak úžasný Batmobil. Takže to jsou ty základy. Samozřejmě ne všechno je jako vždycky dokonalý, že jo? Jo, třeba přední světýlko si tak jako na zem a když propružíte, tak vám vysvítí nahoru, takže to vypadá pak na někoho bliká, který se na tom houpete třeba. Jo, neříkám, že je všechno úplně super dokonalý. Toliko k té základní věci, takže je to kvalitní a je to velice dobře vytunitelný. Ačkoliv neříkám, že to je jako nutný, gumy bych teda vyměnil jako za PMTčka nahned, to je bez debat, ale pak ty ostatní věci, zkrátka jednoduše to jde. Takže to jsme si řekli tohle a teď je na čase vyrazit, abych vám ukázal další důvody, proč si myslím, že tahle koloběžka je jedna z nejlepších, která je aktuálně na trhu. Ještě jedna věc, která mi přijde na Vsetu 10 plus naprosto parádní, její design. Mně ta koloběžka přijde prostě strašně sexy a já vím, že v té úplně první recenzi, co jsem točil před rokem a půl, jsem byl trošičku skeptický k těm barvám, že jakože žlutá trošičku poutá pozornost. No, zatím se mi nestalo, že by nějak jako negativně poutala úplně pozornost, takže asi v klidu. Tak, další věcí, která je na Vsetu 10 plus velmi fajn, je samozřejmě její rozměry, kdy ten deck je krásně velký a tím pádem se hodí i na delší cesty. Což ale je samozřejmě nutný říct, že platí o všech koloběžkách střední třídy, že jsou prostě větší a tím pádem se na ní dá velice pohodlně cestovat. Cena Vsetu 10 plus velmi fajn je samozřejmě výkon. Uhuhu! To jsem moc daleko nedojel, co? Ne. Máme tady výkon přes 4000 W v režimu sport, který se zmáčkne takhle. Objeví se pětka neboli S-ko. A pak ta koloběžka prostě tahá jako divá. Ty krásu, ty brzdy mají teda tah o sílu. Takže to je prostě boží.
Je zajímavý, že tím přepnutím na režim sport se zvýší výkon o až jako stupiních s prominutím 600 W, ale je to fakt znát. Reálně bych řekl, že ta koloběžka svým výkonem je pak jako velmi blízko dualtronu Achilleus, což je zase o, řekněme, kousíček větší a papírově silnější stroj, ale jako zdatně s ním potom může soupeřit. Má samozřejmě výhodu 10-palcových kol, který vytváří větší kroutící moment, že jo, při té jízdě. Tahá jak blázen prostě, to je prostě dobrý. Sranda je, že já jsem na setu 10 bohužel nějakou dobu nejezdil. No, vy si říkáte, a proč? No, protože to je jednoduchý, protože jsem toho měl tolik na testování a takových novinek, že na ní nebyl moc čas a ráno jsem si ho vzal, jel jsem domů novinu. Říkám, kurňa, ta koloběžka je prostě skvělá. Fakt je to tak úžasně vyvážený stroj. V mém nastavení je teda až jako absurdně pohodlná, což bych vám rád ukázal, než se tady dostanu na tu testovací cestičku. Tato koloběžka, já mám samozřejmě vepředu ten vzduchový tlumič, který toho dělá jako hodně. Ale tato koloběžka má jednu takovou výhodu a to je postavení předního a zadního ramena. Kdy to rameno je hodně na plocho, není na kolmo, je poměrně dost na plocho. Díky čemuž tady ty velice jemné nerovnosti úplně nádherně vyfiltruje. Protože tím, jak je na plocho, tak je tam poměrně dost velká páka. A tím pádem, když je takhle, tak při tom zvedání se nezvedá tolik. Ale když je na plocho, tak to potom může více hopsat. A to přední kolo hopsá nahoru dolů a nepřenáší ty vibrace vlastně do řídítek, do deku, prostě nepřenáší ty vibrace ke mně. Opravdu spoustu toho ta koloběžka umí vyfiltrovat. A já jsem včera jel přes náměstí, kde jsou takové ty kostky, že jo, ty kočičí hlavy. Není to takový to jako mega peklo, jo, ale víte, že tam prostě jezdím. A musím vám říct, já jsem jako říkal, no jak to projedu, to jako bude v pohodě, desítky kola to nějak jako zvládnu. A já jsem jel a já úplně říkal, počkej, něco je špatně. Já jako skoro nic necítím od té země. Fakt jsem byl jako nesmírně překvapený, jak ta koloběžka tam fungovala jemně, schválně se tam zajedeme. Power! Minipes? Na to bacha, na minipsy. Já minipes je na špagátu, dobrý. Hop, hop. A tady vy vidíte, jak ta koloběžka, jak se furt tak jako hýbe, jak opravdu krásně pruží. A možná je škoda, že jsem nedal kameru k přednímu kolu, abyste viděli, jak nádherně kopíruje tu silnici. Samozřejmě ten vzduchový tlumič tomu zásadně pomáhá, ale ono už i, ty, už i to originální tlumení je dost měkké, takže tomu krásně jako vypomůže. Tady třeba úplně je hrozná radost se tam dívat. Teď je to úplně vidět, jak to přední kolo si pohopsává nahoru dolů. Já samozřejmě to v rukou cítím. Vím, že jedu jako po kostkách, ale není to nějak jako vůbec nepříjemný. Je to prostě úplně v pohodě. To přední kolo si lehonce pohopsává nahoru dolů. Úplně krásně. Drc. Tohle je prostě super. To tlumení na této koloběžce je prostě super. Tak, trošku síly, trošku výkonu. Tady zase velmi dobré. A nastavenou elektrickou brzdu trošičku ostře, takže se nelekejte, nebo nedívte, že mi to občas tak jako silně zatáhne zpátky. Mám si blinker. Ráda. Vůbec nevím, jestli ho někdo vidí, ten blinker. Ne, tahle koloběžka samozřejmě má blinkry, ale buďme k sobě upřímní, jejich použitelnost není kdo ví jak velká. Že mě tahle koloběžka hodně překvapila. Já mám vlastně zrcátka, já se nemusím otáčet. Jsem si úplně odvyk jezdit se zrcátkem. Čím je tahle koloběžka ještě báječná, je to, že až překvapivě mi přijde, že se na ní dobře jezdí sportovním stylem jízdy. Ne, no dovolil bych si říct, že to je takový jako mega super sportovní jako třeba dualtrony. Ale jak jsem dělal ten test dojezdu na plný plyn, tak mě až jako překvapilo, jak strašně moc jsem si to užíval. Takže fakt se na ní dají ty zatáčky klopit úplně v pohodě. A letíme a brzdíme. Protože tam je auto. Brzdy od zoomu jsou velmi dobré.
Jejich fajn vlastností je to, že mají kotouče. Já jsem se několikrát spletl, když jsem srovnával jiné stroje s tímto, kde jsem uváděl, že tahle koloběžka má 140 kotouče. Není to úplně pravda, ona má totiž 145. A díky tomu brzdí velmi, velmi dobře. A na těch PMTčkách to samozřejmě to ještě umocňuje. Power! A teď brzdím jenom elektrikou. A dobrzdím. To je prostě boží. Já vlastně vůbec nevím, proč jsem na ní tolik nejezdil. Mě to úplně chybilo, teď se strašně bavím. Jediné, co teda musím říct, že si malinko musím přifouknout ten přední exatlum. On je to samozřejmě famózně komfortní, ale už je to možná malinko to moc měkoučký. Malinko si ho přifouknu, aby byl tuší, řekněme. Ale tady to máte. Je to rychlý, výkonný, velice snadno vytunitelný. Má to normální stáří, ale to třeba od Dualtronu, že jo? Taková vsuvka. A navíc je to i pěkný. A co mi taky přijde fajn, ale to platí dneska už o většině koloběžek, je to, že v set.cz jsou doslova oficiální dovozci v setu do České republiky. Vlastně většina v setu pochází prostě od nich, jako. A co koupíte, kde si ho koupíte. A tím pádem mají samozřejmě i náhradní díly. Jo, vy si říkáte, tak nejlepší servis je ten, který nepotřebujete, ale to je samozřejmost, že jo. Ale když už to přijde, tak samozřejmě je fajn to, že vám třeba shoří kontroler. Nevím, máte 200 kg, prostě to přepálíte do kopce, shoří kontroler. Tak prostě pošlete koloběžku a já nevím, za týden... Tyva, to je mě koučký. To je úplně... Vidíte, jak ta řídka se vůbec neklepou prakticky za to. To se mě to překvapilo, jak je to komfortní. Už zase. Přidám hezky. Krásně. Hřívám kontroler, tak jim prostě napíšete, hele, pruser, prostě jsem si to rozbil a oni, OK, chceš kontroler, nebo nám to pošli, my ti to vyměníme prostě a máte to hotový, protože ten kontroler prostě oni mají skladem. Nemusíte čekat, až ho objednají někde v Číně nebo v Tádžikistánu, kde ho ty děti vyrobí a pak vám to pošlou. Ne, prostě mají ty díly skladem, mají motory. Vlastně jako v CZ má tolik dílů skladem, že podle mě, když se tam ty kluci nudí, tak si prostě skládají koloběžky z náhradních dílů, jako. Což je fajn, že jo? Wow. To bylo trošičku divočíší, mi tam ujel zadek. Takže toliko k setu 10+. Budu moc rád, když mi hodíte do komentáře vaše zkušenosti s setem 10+. Jak jsem říkal, aktuálně na ní slevový kód karotka 7%, takže 7% dolů. A za ty peníze samozřejmě můžete je buď to ušetřit, nebo bych vám doporučil. Rovnou si u set.cz kupte PMTčka. A třeba mi zavolejte, jestli by vám to za nějakou kačku nevyměnili, budete mít mnohem lepší koloběžku. Tak se mějte strašně moc krásně, budu moc rád za odběr mého kanálu, no a zase příště. Čau.